Maru, že tam vidět odraz, otoč to. Ty vole. Dobrý? Dobrý. No, malinko nám jde vidět obraz, protože máme ještě amatérský záběry, bohužel z mobilu. Nevím, jak se to dělá z počítače. Jistě. To tady sere. Jo, a my bychom se vám rádi představili, ale já jsem bohužel jenom ve spodním prádle. Takže máte smůlu. Ne, ty blbečku. Drž to. Drž ten mobil. To je. Drž ten mobil a teď hovno dělej. Ne, natáčej mě, jo? Jasně, jo, že jestli slyšíš, tak já tě zabiju. Ne. To bych neudělala. Snad. Hej, to je jak kluci. Do prčic. Shit. Sex on my shot. To je trochu divný, ale to nevadí. A já Tady si prohlížíte počítač. Debile, tam je ten Minecraft. To by bylo lepší, ano. To hajzlu. Nahrávej. Já tady... No jo, tak ne. Ohně blbečku. Ježišmarja. Ty vole, jak mám udělat ty vlasy do píči. Já se z toho poseru normálně. Dobrý. Ani tady to nemůžu dělat, vole, to je... Už jsem na to přišla. Ty vole, to je debil, fuj. Jako ty budeš mít chlapa, jo? Ne, ty vole. Tak proč máš tak krátký vlasy, vole? Ty vole, asi jak je mám udělat? Blázne. Blbečku. Jo, a ještě něco k tomu videu. Chtěli bychom vás poprosit, abyste nám nějak do komentářů dali nějaký, nevím, blbosti, ale hlavně prostě potřebujeme, abyste nám tam řekli, jak se dělá video Minecraft přes počítač. Prosím, nepište k tomu píčovi, díky. Asi tak, no. Jako žádné nadávky, urážky a blbosti, jinak by se vám to nemuselo příliš vyplatit. Přesně. Víte, Skindex, vypadni odejď do hajzlu to zkusit znovu. Co? Cože? To zkusit znovu, blbečku. Mám to hlaveč, ty vole. Ty vole, to je na píču. Vyjít nahoru. Čakaj. Kam ty vole? To ať ukáže náš Skindex. Ještě nahoru, blbe. Skindex. To je naše stránka. Tak. Do hajzlu mě klouže ruka. Dělej. To je tvůj problém. Chyť si to pořádně. To vypnu, blbe. No a tak neřešme tady debila. A zahrajme se o Minecraft. Jak všichni znáte, Minecraft je kostičkovaný. Jestli to ví někdo. Je kostičkovaný, že? A víte co, neřešte mě. A chtěli bychom se vás zeptat ještě, jak jít do multiplayer serveru bez koupeného Minecraftu a dávat si skiny bez koupeného Minecraftu. Jinak tady na té stránce můžete dát upload, do Minecraft ne, tam se přihlásíte, či lognete a máte skin svůj vlastní. Proto taky vidíte nějaký blbý skiny, který se ostatní vytvoří. No, tak to je jedno. A chtěli jsme se vás teda potom zeptat, jak se dělá video přes počítač a jak teda máme udělat. A jak máme dát a jak se máme dostat do multiplayer serveru. Díky. Čau. Čau. Blázni jsme. To nejde skončit.